Dvě výtvarnice, které jsou zároveň dobrými kamarádkami a na společných výstavách se potkávají už přes 20 let. Irena Štyrandová a Eva Wagnerová se aktuálně sešly v Lovogalerii v přízemí Centra kultury Lovoš. Až do 2. prosince tady veřejnosti budou ukazovat krásu a možnosti papíru. Ruční papír je něco, co k Litoměřicku neodmyslitelně patří a právě díky paní Ireně Štyrandové, která tady dneska vystavuje. My jsme byli moc rádi, že ji v našich prostorách můžeme přivítat a že ty prostory můžeme poskytnout dílně ručního papíru a také její kolegyni Evě Wagnerové, s kterou dnešní výstavu právě tady pořádá. Nás spojuje vlastně takový ta úcta k řemeslu, potom estetika a také jakoby příroda, přírodní motiv. Moje obrazy jsem nazvala, nemají pojmenování, jako zahrada. Mají představovat kvetoucí zahradu a to, co je v oknech, tak to se jmenuje záclony vzpomínek, protože naše kamarádka říkala, že se zadíváte a něco se vám objeví. Je to 23. výstava, kterou my spolu už děláme a nikdy jsme tu samou výstavu neopakovali. Je to vždycky prostě nová tvorba. Navzájem se vlastně obohacujeme, inspirujeme, no a docela jsme na to pyšní, že teda jsme to 20 let vydrželi a pořád ještě máme co vymýšlet. Znáte papír? To není otázka, ale název výstavy. Jejíž slavnostní zahájení doprovodil zpěv Ády Škardy a Jarmily Kacarové. Třešničkou na dortu byla na vernisáži módní přehlídka šatů, které Eva Wagnerová šije podle vlastních návrhů. Modely doplnily autorské šperky Anny Hrochové. Eva je multifunkční výtvarnice a právě má spoustu nádherných šatů, řekla bych 1000 kusů ve svém domě. A proto je prýma, že bylo nám umožněno a že se našla ta nádherná děvčata, který vlastně předvedou ty modely. A obávám se, že to je krásný zpestření, protože základem bavlněné látky je celulóza. A celulóza je taky papír, čili ono nám to jde i po té materiálové stránce dohromady. Eva Wagnerová v Lovogalerii vystavuje v Ripidu vlnité lepenky, které si vyzkoušela poprvé teprve loni na papírenském sympóziu. Jinak ale tvoří řadu let. Kromě toho, že maluje, zabývá se i tapisériemi, módou nebo šitím hadrových panen. Ateliér má ve svém vlastním domě. Žasla jsem, jak je tady ta galerie na úrovni a docela jsem si myslela, že by to pro nás byla čest tady vystavovat. Lovogalerie je otevřená každý všední den od 8 do 11 a od 12 do 18 hodin. O víkendech se sem můžete přijít podívat od 10 do 3. Výstava Mariány Alaser s názvem Kontrast byla zahájena slavnostní vernisáží v Severočeské galerii výtvarného umění v Litoměřicích ve čtvrtek 7. listopadu. Přítomné nejprve přivítala ředitelka galerie Dana Veselská a poté k výstavě promluvila kurátorka Alena Beránková. Výstavu Mariány Alaser jsme vlastně vybrali nebo zvolili právě proto, že Mariana pochází z místního regionu, nebo ne pochází, ale žije tady dlouhodobě, pochází původně z Prahy, ale po svých studiích se přestěhovala do širší oblasti Litoměřicka, už tady jako měla několik míst, kde žije. A pro nás je vlastně jako důležité jako pro galerii mapovat umělce, kteří jsou s místním regionem nějak jako svázaní. A co je vlastně pro Marianu ještě navíc jako vlastně jako typické, tak ona ve své tvorbě zpracovává místo, kde přímo jako žije, to nejbližší okolí, co ji obklopuje a vlastně jako ta krajina jako hodně oslovuje, takže se tady návštěvníci setkají s tou krajinou, kde přesně Mariana žije a je to vlastně to místo našeho tady jako širšího Litoměřicka. Mně se hrozně líbí, že tady je hodně otevřený prostor vlastně v té krajině a už vlastně, když jsem bydlela pod Řípem, tak prostě mě fascinuje vlastně, že velká část jakoby toho nebe a je tady jiný světlo, mně přijde než ve většině Čech. Protože jak jsem studovala dlouho ve Francii, tak ve Francii mě taky přijde, že je jakoby jiný světlo, jiná trošku barevnost, takže tady mě to přijde podobný a připomíná mi to trošku tu Francii a proto se mi to líbí. Kontrasty to jsou kvůli tomu, že mě vždycky zajímalo světlo v barvě a vlastně tadyhle jsou vybrány obrazy, které reflektují vlastně to světlo, ty kontrasty barev vzájemných a zároveň světla a stínu.
Autorka se ve své volné tvorbě zaměřuje převážně na vizuální stránku malby a specifické vlastnosti barevné hmoty. Inspiraci čerpá z přírody a z bezprostředního okolí, ovšem vyjadruje se převážně v abstraktní formě. Tím její tvorba získává univerzálnější hodnotovou výpověď. Charakteristické jsou pro ně jasné barvy na velkoformátových plátnech. Svým přístupem Alaser přináší citlivění k vizuálním podnětům každodennosti. Kromě maleb jsou vystavené i autorčiny kresebné práce. Zahájení výstavy obohatilo hudební vystoupení Jonáše Zenpana Brzobohatého. Výstava bude pro veřejnost otevřená do 26. ledna 2025, ale současně bych chtěla návštěvníky pozvat na komentovanou prohlídku, která bude s autorkou, ta bude 28. listopadu od 4 hodin a potom 7. prosince bude výtvarná dílna, workshop s autorkou, což si myslím, že je velice zajímavé, že autorka nám ukáže, jak se tvoří a vlastně provede nás nějakým tvořením. Výstavu finančně podpořilo město Litoměřice a díky tomu k ní mohl být vydán také obsáhlý katalog. Výstava Kabinet starých časů zavála do Štětina dech nostalgie i atmosféru blížících se Vánoc. V komunitním centru dobrovolně byla totiž po dva dny k vidění unikátní sbírka gastronomických předmětů, které za dlouhá léta nastřádali pánové Václav Šmíd a Vladimír Švec. Malebné ukázky dobového stolování, nádobí a předměty přípravy pokrmů staré od desítek po stovky let, slavná menu, jídelní lístky i účtenky a mnoho dalšího přilákali desítky lidí. Takže jsme přivezli nějaké artefakty z té staré gastronomie, jako různé formy, formičky, různé pomůcky, louskáčky, kolega tady se má naopak nějaké příbory, jídelní lístky, já tady mám potom ještě jako artefakty, co se týče účtenek historických s gastronomickou tematikou, reklamní účtenky a jídelní lístky hotelu Šroubek. Později Evropa, myslím, že se to zase vrátí zpátky na Šroubka teďkon. A meníčka našich československých i českých prezidentů. Začínáme Masarykem, končíme Pavlem. Od každého máme jedno meníčko, jsou to autentické meníčka, byť jsou něco překopírované, něco přetištěné, ale skutečně je to, co se tam podávalo při nějaký státní návštěvě nebo takhle podobně. Nápad začít sbírat gastronomické předměty vznikl na hotelové škole v Klánovicích, kde působí spoluautor výstavy Václav Šmíd neuvěřitelných 60 let. Škola se může pochlubit například tím, že téměř jako z Hrabalova románu obsluhovala anglickou šlechtu. Naše škola měla tu možnost, že jsme zúčastňovali se společenských akcí gastronomických na Pražském hradě. Měli jsme možnost obsluhovat při návštěvě státních hostů celého světa. Za tu dobu jsem jich poznal řadu a dneska jsem tady připravil ukázku prostředí pro anglickou královnu. Když byla na návštěvě anglická královna v roce 96, tak jsme z ní měli možnost obsluhovat, kde jsme měli 80 žáků a dále jsme byli u ní v jejím privátě. A já jsem si dovolil tady ukázat takový výseč té tabule, jak to tehdy vypadalo. A podávalo se paštika ze zvěřiny a drůbeže, pikantní celer, pečené kuře s kořeněnou nádivkou, zelenina, svíčková na smetaně, pálky o knedlí, sorbe ze zelených jablek a příslušné nápoje. Václav Šmíd je majitelem 4000 kusů jídelních lístků. V jeho sbírce nechybí třeba ani kopie jídelního lístku z Titaniku. Zajímavá je jistě i možnost sledovat porovnání cen napříč dekádami. V 50. letech stál například kaviár Malosol v hotelu Alcron 10 korun 40 haléřů, kdežto degustační menu v jedné z vyhlášených pražských restaurací vyjde dnes na 3000. Zkrátka, kdo navštívil ve Štětí Kabinet starých časů, ten se dozvěděl nespočet pozoruhodných informací. Poděkování patří všem, kteří umožnili pořádání výstavy, která se jistě do Štětí znovu vrátí. Pfanschmidtova vila v Lovosicích praskala ve švech. V sobotu 9. listopadu hostila přehlídku kreativních lidí z Lovosic a blízkého okolí. Příležitost představit se široké veřejnosti na dní lovosických autorů dostal každý, kdo něco umí nebo by chtěl lidem něco sdělit. Vznikl z toho takový krásná aktivita, která se rozrůstá, která strhává k sobě nové a nové lidi a každý ročník vždycky přinese něco, co stojí za to, aby lovosičtí obyvatelé navštívili Pfanschmidtovu vilu a podívali se a seznámili se. Letos například je to promítání autorského filmu
je tu nový člověk, který bude prezentovat, jak se dostal ke keramice, kde ji vyrábí a co mu to vlastně přináší a jak dělá radost lidem. Je tady možnost vidět výstavy malířů, fotografů, je tady výstava nerostů. V pořadí už sedmý ročník akce má na svém kontě i jednu vydařenou premiéru. Vůbec poprvé se totiž na zahájení uděloval Medvěd Lovelín. Ocenění pro lidi, kteří z Lovosic dělají lepší místo k životu. O tom, kdo Medvěda Lovelína získá, rozhodovali sami občané. Na ocenění mohl kdokoliv nominovat kohokoliv. Pak už nominovanému stačilo jen získat nejvíc hlasů ve veřejné anketě. My jsme pro tuto příležitost nechali na míru vyrobit přímo sošky vlastně medvěda, který nedrží teda městský erb, ale drží modré srdce a přímo tyto unikátní sošky budou předávány těm třem nejúspěšnějším oceněným občanům. Jsou mezi nimi pan Honza Krátký, majitel a provozovatel potravin Krátký tady ve městě a pořadatel nejrůznějších sportovních aktivit, i jejich velký podporovatel, pan Roman Veselý, který zde založil a pravidelně každý rok pořádá sbírku pro onkologické pacienty a také pan inženýr Petr Jansa, jeden z manažerů ve firmě Mondelez, který svou činností pomáhal tady organizovat oslavy těch 170 let, je aktivním členem a bývalým vedoucím skautského oddílu Brána Lovosice a skrze, ať už se svojí pozice nebo se svojí osoby, tak podporuje a pomáhá rozvíjet vše možné a nejrůznější aktivity tady u nás ve městě. Nejvíc hlasů v anketě Medvěd Lovelín získal Petr Jansa. Sošku si ale na poličku nevystaví. Mám z toho velkou radost a děkuji všem, kteří mě podpořili, tomu, kdo mě nominoval, o kom nevím, kdo to je, zároveň těm, kteří mi ten svůj hlas poslali. Já jsem se rozhodl, že předám svoji cenu Leni Libuši Žamberské, která byla významnou občankou Lovosic a bohužel letos odešla, tak jako oceníte její celoživotní práce, jsem se ceny vzdal právě v její prospěch. Roman Veselý si medvěda Lovelína dá vedle panenky, kterou mu loni věnovali děti hospitalizované na onkologii. Je to určitě velká čest. Vůbec jsme ani netušili, že jsme byli nominovaní, až vlastně mi z úřadu volali, nebo psali spíš, jestli souhlasím s tím, abych jako nominovaný byl. Den lovosických autorů je pro ty, kteří se na akci prezentují, tradičně také příležitostí na sebe a svoji tvorbu upozornit. Vůbec poprvé se na akci představila amatérská fotografka Martina Špačková. Vystavuju poprvé, úplně poprvé ve svém životě, je to moje premiéra. A dostala jsem se k tomu naprostou náhodou, kdy vlastně k nám do obchodu se zdravou výživou, který tady v Lovosicích s manželem máme, tak se dostala paní Zuzana Hozmanová, je to naše stálá zákaznice. Napadlo jí právě, že bychom mohli zkusit právě Den lovosických autorů, jakoby ty fotky poslat do světa, ukázat lidem. Říkala, že jí to přijde škoda, abych si to ukládala do šuplíku takzvaně. Takže takhle to celé vlastně vzniklo. Pfanšmitova vila je mimo jiné sídlem městské knihovny Lovosice a tak není divu, že na akci měla pro návštěvníky připravený svůj vlastní program. Samozřejmě knihovna Lovosická disponuje autory z okolí Lovosic, paní spisovatelka Stará, pan spisovatel Skalský a další. My bychom chtěli pozvat všechny vlastně obyvatele Lovosic a blízkého okolí, nejen teď na čtenářský koutek u dne autorů, ale kdykoliv do knihovny, protože máme tady čtecí koutek dnes, ale relaxovat vlastně tady mohou vždy při výběru nějakých hezkých knih a lovosických autorů. Akci doplnila hudba v podání místních muzikantů a také výborné víno a pivo z blízkého okolí.